Zdravím všechny tankisty v dalšího videíka ze hry World of Tanks. Není to tak dávno, co jsme společně podívali na klanovou kampaň manévry. A přesto máme tady další video z naší oblíbené tankové hry. Jak je to jenom možné, že bych se přeci jenom opravdu vracel k World of Tanks? No, nedělejme ještě předběžné závěry, ale určitě dnešním dnem a dnešním videem společně startujeme začátek nové minisérie právě z World of Tanks. Takže rozhodně nějaký videíka z našich oblíbených tanků určitě budou. Společně se totiž podíváme na speciální herní režim palebná převaha. Určitě některý z vás vědí, co to vlastně je, jak to funguje, jaký to je a tak dále a tak dále. Takže tohle video nebude tak úplně o tom, jakoby nějak jako informovat vás o tom, jaký ten mod je nebo tak, ale prostě postupně budeme zkoušet tanky z palebné převahy v několika dílech a vždycky prostě si užijeme spousty zábavy přímo na bojišti, tím jsem si naprosto jistý. Takže i když začínáme dnešní video s mojí KV5 v garáži, tak bohužel KV5 tam určitě nebudeme moc použít, takže pojďme na palebnou převahu. Když si to rozklikneme, přehodí nás to totiž na úplně, no, jinou garáž zase, ne, stále jsme na té pláži, ale trošku jiný vozidla, že jo? Protože Flakmaus je rozhodně něco, co vypadá velice speciálně a velice zajímavě. Takže máme tady 8 speciálních tanků pro herní režim palebná převaha. Jak vidíte, podobně jako u ocelových lovců, mají tady nějaké výhody, mají tady nějaké nevýhody, mají tam nějaký popisek, už tady chybí jenom nějaký unikátní velitel, ten tady ale bohužel není, ale to nevadí. Máme tady navíc nějaký mise v rámci palebné převahy, ty asi nějak víc řešit nebudeme, jenom můžete vidět, že opravdu jsem doteď ten herní mod nehrál, takže nevím přesně, co nás čeká, pouze jsem viděl někoho, jak ho hraje, tak jsem si říkal, že to musím zkusit taky, protože to vypadá fakt šíleně a musím teda už teďka zmínit, že ten název palebná převaha, no, to je velice dobře zvolený název, protože jo, bude to fakt naprostá šílenost a naprostý masakr. Samozřejmě, kdo tenhle herní režim už hrál nebo už ho viděl někde, tak určitě víte, co nás čeká. Ostatní, prostě užívejte si video, myslím si, že to bude docela šílenost a že to bude opravdu velká sranda. Tak, máme tady teda 8 speciálních tanků, s tím, že nás teda čeká 8 dílů této minisérie. V každém díle otestujeme jeden z těchto speciálních strojů, plně si ho otestujeme, užijeme, jo, plně ho prohlídneme a tak dále, jo, takže 8 dílů, 8 tanků. No, bude to opravdu velice, velice zajímavé. Tak, a první tank bude právě ten, který tu teďka máme vybraný, takže první tank, který budeme testovat, je Flakmaus. Samozřejmě základ Flakmause je prostě mouse, ano, jenom s nějakou trošku zvláštní věží, která ale taky není úplně odlišná od jakoby věže mouse. Mám pocit, že ta věž je možná, no, nebude to asi úplně smyšlená věž na 100%, takže asi jakoby z něčeho to vychází, což podle toho, jak to vypadá, no to vypadá celkem vzhledově, řekněme, ta věž realisticky, samozřejmě, asi jako ne, tak na to mouseově, i když, no, taky by to k němu docela patřilo. To teda ty ostatní stroje budou vypadat možná trošku šíleněji, aspoň některý, to na ten vypadá celkem normálně. Tak, tedy Flakmaus, koukám, že má věž se dvouma dělama, což je docela masakr. A líbí se mi hnedka jedna věc, kterou musím zmínit, a to je to, že když se pojáme na ty tanky dole, ty jejich ikonky, tak vlastně vždycky to, co na ten tank nepatří, je zvýrazněný červeně. V tomto případě je to teda celá věž i s tím dělem, u ostatních tanků to samozřejmě bude zase trošku jinak. Tak, jaký jsou ale výhody a nevýhody Flakmause, než vyrazíme na naši první bitvu? Jako první výhodu tady máme dvouhlavňové 88 mm dělo, potom vysoká průbojnost a spolehlivý pancíř korby. No samozřejmě je to pořád maus, že jo? I když teda absolutně tady nevidím, jak jsme na tom s HPčkem, jak jsme na tom s pancířem, tyhle hodnoty nám hold asi zůstanou utajeny, takže je zjistíme až přímo na bojišti. No a slabiny, tak nějak dokážu si představit, jaký ty slabiny budou, ale pojďme se na ně podívat. Nízká rychlost a obratnost, samozřejmě, a slabý pancíř věže, jo? No to může být trošku problém, ale dobře, velice originální, protože že jo, drtivá většina tanků je World of Tanks, to má přesně naopak, že má jako silnou věž a slabou korbu, a tady vlastně máme silnou korbu a slabou věž, takže, no, zní to velice zajímavě, takže jsem na to fakt zvědav a samozřejmě teda jako dvouhlavňový děla, prostě to je masakr určitě, no a 88, protože jo, název vlastně Flakmaus. No, máme tady potom nějaký ty náboje, máme tady základní AP munici a PCR jako goldovou munici, ačkoliv tuhle munici zdá se nijak jako nekupujeme, i tak budu prostě nazývat, že základní munice a goldová munice. Pokud jsem to pochopil správně, v tomto herním režimu se vlastně od sebe liší tak, že goldová munice má menší poškození, ale větší průbojnost.
což vlastně je úplně stejný jako u ovcových lovců. Co tady přesně máme? U APček u tohoto typu závisí na vzdálenosti 50 až 500 metrů. Výchozí granát pro vybrané dělo slouží k výpočtu vlastnosti děla a parametru palebné síly a pak tu máme teda ty goldové náboje. V případě neproražení pancíře způsobí granát malé procento poškození. To je docela zajímavý, to znamená, že pokud to chápu správně, tak vlastně každá rána musí způsobit poškození s tady tím. A u tohoto typu závisí na vzdálenosti 50 až 500 metrů. No, to je zajímavý docela, to je opravdu zajímavý, protože jako už tak je ta průbojnost je tady veliká, ale pokud to, co je tady napsané, je napsané správně, tak opravdu to, že někoho tím neprobijeme, znamená, že mu dáme třeba nevím, za 20, za 30, ale nějaký poškození mu udělíme, což je zajímavý, je to rozhodně zajímavý. No a pak tady máme jedny spotřební doplňky a to je velká sada oprav. Jelikož ten tank nemá posádku tady, že ono levo, tak hádám, že členové nemůžou být zranění, doufám, že ani nemůžeme hořet, takže opravdu jenom opravy by nám měly stačit, jsou to nějaký ultimátní velké opravy, takže jo, to by mělo být v pohodě. Tohle je asi všechno, co potřebujeme vědět, možná ještě, jestli nám tady něco napsali k tomu, to by bylo super, jo, napsali, paráda, takže Flakpanzer 8 Maus, vozidlo pro režim palebná převaha. Super těžké vozidlo vybavené velkorážným dvouhlavňovým protiletadlovým dělem. Nechlubí se zrovna vysokou pohyblivostí, ale jeho dynamika je dostačující k vystřelení dvou ran na nepřítele. Tohle také znamená, že samotný Flakmaus neodolá každému zásahu, protože těžce opancéřovaná je jen jeho korba. Tohle mi přijde fakt strašně zajímavý a už teď se na to moc těším, takže pojďme na to, pojďme do první dnešní bitvy. Samozřejmě, podobně jako u ostatních sérií, to budeme dělat tak, že dáme vždycky jakoby tři bitvy, protože ty bitvy by měly být tak nějak asi jako podobně dlouhý jako náhodné bitvy, takže to nebudeme dělat jako u oceláků, kde jsme hráli vždycky jenom dvě, tady si dáme prostě tři a řekl bych, že to bude rozhodně stát za to. Tak, máme tady Ens k střetnutí. Dobře, za normální okolností střetnutí vůbec nehraju, protože já ho mám vypnutý, ale tady se tomu asi nevyhnu, že jo. Tak jo, takže průbojnost máme 250, poškození 220, na goldu teda 110 poškození, průbojnost 300. Tak to je asi tak velký rozdíl v průbojnosti, řekněme, i když no, jako nějaký tam je. HPček máme 5000, což, dobře, jak je to tady vlastně za HPčka, má ostatní, kolik máme, 3800 tady vedle. Jako hádám, že máme nejvíc, že jo, za Flakmause, to je jako jasný asi. 4200 tady Thunder Club. Dobře, dobře, no. Hlavně rychle, ať přejedeme přes ty koleje, no tak. Ne, já ani nepřejedu přes ty koleje, že jo. Jinak máme sice dvouhlavňové dělo, ale když se podívám, tak máme zásobník na 8 nábojů, jo. Dobře, já se jen bojím, že to dělo bude fungovat podobně jako třeba u MTLS, ale doufám, že fakt ne. Ať to není tak, že kliknu a vystřelím dvakrát za sebou. Ať to aspoň vystřelím najednou, prosím. Uvidíme hned. Ne, on to funguje přesně tak. No, dobře no, takže máme takovej zvláštní zásobník. Radši bych byl, kdyby to opravdu fungovalo jako prostě dvě děla. A třeba nabíjelo to o dost rychlejc, ale dobře, dobře. Já teda ty zásobníky, které fungují, takže jako kliknete jednou a vystřelí to dvakrát, a ta druhá rána letí úplně někam pryč, tak já to prostě nemám rád. Nemám to rád na ocelácích, nemám to rád ani v náhodných bitvách, takže to dělo tady asi nebude úplně moje nejoblíbenější z těch všech. Každopádně už máme 9 poškození, což ale asi pro tenhle herní režim není kdo ví jak moc. V normální bitvě by to byl pěkný start, tady to je zatím asi málo. Pojďme dopředu. Tamhle je Štuk ESO, vážně? Takový Jackpanzer podle té ikonky. Dobře, jedeme do toho města, jestli to ještě stihneme. Uvidíme, jak to bude vypadat. Vlastně všechny tanky tady by měly střílet velice rychle a prostě těch ran by mělo být fakt hodně za sebou, protože je to palebná převaha. No tady vlastně ve střetnutí je zadělaný tohleto okno, což je trošku problém, teď by se mi strašně hodilo. I když já tam možná uvidím i tak. Uvidím tam na toho nepřítele, zdá se, že jo, když se ještě jednou pohne špatně a já se tam dojedu trošku blíž. Jo, tím, že máme tak vysoký tank, tak tady přeci jenom, i když nám okno zadělali, tak tady střílet můžeme, že jo? Aspoň teda za určitých okolností. Zatím je to 4-4. Samozřejmě hráči tady nehrajou nijak opatrně určitě, takže jakoby bylo to hodně rašovat. Což ale by nemuselo vadit. O, tohle to, tento schytá dobře teďka. Za 1490 jsme mu naházali ten zásobník, paráda. Samozřejmě to, že tady vyjíždíme na věž je trošku nebezpečný, protože víme, že jo, že ta věž má být teda slabá. A dejme tomu. Jestli je všechno jsou takovýhle dělá, který střeje tak rychle, jak se s tím bude blbě mířit, že jo, na nějaký menší cíle. Tak, výborně, máme, co to bylo, Hailstorm. Dobře. 7-6 to je, vypadá to na vítězství, my jsme samozřejmě ještě neškrábnutý, že jo, my jsme ještě nedostali ani ránu.
Možná budu jediný, kdo bude tady hrát opatrně, ne? V tomhletom herním modu. Super je, že to naše dělo je celkem přesný na to, jakým způsobem to střílí. Tak přece jenom nějaký poškození schytáme, protože tam ve městě to tak nějak padlo. Tam jezdí Artinka. Podle toho, co jsem viděl, tak ta Artinka je snad nějaká jakože raketová Artinka, ale každopádně je po ní, takže už je to úplně jedno, co je to za Artinku. Určitě se k ní dostaneme v nějakém dalším díle. Tak, ještě máme Thunderclap před náma, štuk E100 a tamhle to právě rozsekali. Jo, začneme krásným vítězstvím, jinak je to teda 12 proti 12, jo. Teď nevím, jestli to takhle každou bitvu. Opravdu jsem si nezjišťoval žádný informace, takže vlastně je to pro mě takový překvapení i... O to víc si myslím, že si to dneska užiju, zatím se to užívám velice. Máme 4400 poškození, což je krásný, a tady je štuk E100. Co to má na tom děle? Dobře, jdem tam korbou jenom, jdem tak jako lehce. To je rotačák. Dobře, tak to uděláme. Jinak když máme tak přesný dělo, takhle to bude jednodušší. Za krásnou tisícovku dostal a on nás podingal. No jasně no, protože on nás střel někam do korby, že jo, jako... Jasně, z náhodou bitev ty hráči jsou zvyklí střílet do korby toho mauze. Takže paní, já tam takhle projedu spojencovi a obtočím si toho Jackpanzera. Výborně, 7200 poškození, my jsme skoro neškrábnutý, krásná bitva, krásný vítězství. A jinak jako obtáčet mauzem Jackpanzera je to... To je něco, co se nevidí úplně každý den. Tahle bitva se mi moc líbila, opravdu moc pěkný start. Jsou za to vlastně nějaký odměny za ty jednotlivé bitvy? Zdá se, že ne, pouze teda plnění těch misí, za což by měly být nějaký bony, takže to je celkem fajn. Na poškození jsme byli nejlepší, cože? To je první bitva v tom herním módu pro mě a hnedka jsme nejlepší, paráda. Tak jdeme na další bitvu, i když samozřejmě je pravda, že Ensk je celkem dobrá mapa pro tyhle ty těžší tanky, pomalejší, takže jo. Pro toho našeho flakmoc to docela sedlo. A tentokrát jsme naše koukám nějak daleko, protože tu máme Paříž, což je zase vlastně městská mapa, ještě víc městská mapa než je Ensk. Takže tady by to pro nás mohlo být taky velice dobrý. Kolik nás ale vlastně je v těch týmech? Teď mi to přijde, že nás je 13 místo 12, že jo? Je nás 13, to znamená, je nějaký limit, nebo to prostě spouští podle toho, kolik lidí je zrovna ve frontě? Já fakt nevím. Hádám, že během této série to zjistíme. Uvidíme, jestli někde pojedeme 15 proti 15 a naopak kolik nejméně hráčů tady budeme mít, že jo? Tak jdem. Mě tak napadlo, když máme vlaky, můžeme dát... Jo, můžeme to dát docela vysoko, podívejte se na to. Jo, to je hodně dobrý. Tyhle ta věž je mi taková povědomá, to určitě je nějaký, nevím, byl to nějaký projekt nebo něco takového. Určitě ta věž není úplně jako mimo, jo? Jako vymyšlená VGčkem. No dobře, jedem každopádně, máme tady dokonce kolegu s Flakmausem. Když se takhle podívám na ty týmy, tak těch Flakmausů... No, ono to je tak nějak jako náhodně rozházení. Nedá se říct, že by nějaký z těch typů tanků tady vyloženě jakoby převládal to bojiště. No, že by tady třeba nějaký typ tanku byl 5x, 6x, to ne. Jako na jedné straně. No, pokračujeme dál zatím, máme před sebou PTV-51. Já nevím, jestli těm tankům mám říkat podle toho názvu, co mají v tom herním modu, nebo jestli podle toho jako pod jakým názvem ty tanky normálně známe, že jo, z normální hry, protože všechny ty tanky jsou na základě nějakých tanků z náhodných bitev normálních, že jo. To už můžeme vidět teď. Jsme střelili jenom jednu ránu? Aha, tak můžeme střelit po jedné ráně, jo? Počkej, já si musím vyzkoušet. Jo? Můžeme střílet po jedné ráně, tak jo. Tak to abych neodsuzoval hnedka tohleto dělo. V té první bitvě mi to přišlo jako, že jsme vystřelili hnedka to šlo dvakrát, ale... No nejenom jak s těma ránama je fakt jako krátký čas, tak můžeme střílet strašně rychle. Kolik tam je? 0-4, no, jako mezi výstřelama 0-4 to je šílenost. Dobře, tak takhle asi ne, když docela pěkně nás podingal. No, my jsme ho vyjeli spíš na tu korbu, no. Počkat, co to dělám? Proč jsem ho chtěl střílet do té korby? No tak, před chvilkou jsme si to společně že očetli, že toto má silnou korbu. Ale nemá to silnou věž. To co to tam je? No. Jako jestli spojencem ho tam možná rozeberem tohle. A? Flakmaus jede, tak nastříme do něj a schovat se.
Dobrý, už máme 2600 poškození, tentokrát se dostáváme do trošku intenzivnějších bojů než u toho Ensku, kde jsme vlastně spíše podporovali ze zadu. Pěkně dostal. No ještě má skoro 1000 HPček ten nepřítel. Chtěl by ho to nějak dorazit. Tím, že míří i spojenec, tak on nemá moc míst, kde by se schoval, že jo? No, tady už je zase před náma a máme ho, paráda, super. Tak si přebijeme. Úplně se mi nechce jezdit do toho jochtanku tam, do toho Thunderclapu. Budeme je, nebo takhle, já se pokusím je nazývat tak, jak se ty tanky jmenují v tom speciálním herním módu, i když jako, jo, tak jako mě to láká, mě to k tomu prostě nazývat je jako tak, jak je, že jo, známe. Takže pokračujeme dál ulicemi Paříže s naším Flakmausem. Ano, Flakmaus jede. Vypadá fakt skvěle. To já si dokážu opravdu představit, jakože z tohleto věží by byl i normálně ve hře. To by byl docela dobrý masakr, takovej dvoudělovej maus prostě. Krát nevím, jestli ještě dostaneme do boje, protože nepřátel nějak rychle prohrávají. Tamhle ten Thunderclap. No jako tam ani nedojedeme. Je to další vítězství, tyjo. Vypadá to, že tuto naši minisérii začneme velice, velice pěkně, co se týče výher, protože jako dvě výhry už jsou jistý asi. Tak jestli dáme i tu třetí bitvovou výhru, tak to bychom měli krásný 3 výhry v řadě. Na začátek, že ano. Neuvidím tady na ně. Thunderclapa dorazil, než jsem tam dojel, takže... Já tam ještě Flakmaus, jsem by mohl chvilku vydržet, takže možná, že si zastřílíme, když dojedeme tady na kraji týhletý ulice. No, ten spojenec, co tam je tím prutem, tak ten nemá šanci. Dobře, už teď se na ten prut dost těším, jako jo. Přijde mi, že možná, jako když vidím, jak tady ty ostatní střely, tak ten Flakmaus má takový ještě nejobyčejnější dělo z těch šíleností tady. Tak, on by měl nabíjet díl. Jo, počkej, on ještě nevystřelil se zásobník, aha. On ještě střílí ten zásobník do nás. Jo, fakt do té komory pojedete, tam bychom ho opravdu střílet neměli, už tam to svítí oranžově. Tak, 1700, mám pocit, že schytal celý ten zásobník, že jo? Že každá rána prošla. Máme to taky napálí do věže, no. Co náraz? Nic. Dobrý, máme ho? No, teda, takhle, spojenec ho má. Mohl jsem ho mít já, kdybych dával větší pozor a nekoukal na to, jak tam spojenec skropí tím kulometem, já jsem předpokládal, že spojenec ho dostane totiž. Dobře, štuk E100 je před náma, já ho nevidím. Opatrně, už nemáme moc HPček. Na druhou stranu, tady moc jako něčeho víme, že nemůžeme s tímhle tankem, když jsme takhle pomalí. Tam je ten nepřítel a toho nevím kam střílet, sakra. Dobře, trochu jsme si nastřílili za 800. Už máme 7500 poškození, což je naprosto krásný. Uvidíme, jak on bude prostřelovat nás. Dostává nějaký rakety. Já fakt nevím kam ho střílet! No, nevýhoda toho, že s tím jsme ještě nehráli, že jo? Skoro nás dostal, naši spojenci ho dorazili. Máme 8206 poškození, naprosto krásný a jeden zničený tank. Krásná výhra. Když ten spojenec co hrál tím prutem, tak ten má 6 zničených tanků. Což teda je ještě větší extrém, jako jo, to 6 tanků zničit, pěkný, moc pěkný. Tak, jak to vypadá? Naše vítězství, ano, získali jsme 100 bonů za nějakou misi, což je fajn. Pojďme převaha, tady na mise, dobře. Na poškození jsme byli asi nejlepší s Flakmausem, ty, ale i ten druhý Flakmaus, tak ten vlastně byl hnedka pod náma. Takže se mi zdá, i když vidím ty jejich tanky, ty Flakmausy, jak jsou vysoko, tak se mi zdá, že ten Flakmaus je velice, velice dobrý, ale není až tak šílený jako ty ostatní stroje. Aspoň tak mi to zatím vychází, jo? Musím říct, že si hru s ním opravdu užívám, takže jakoby za mě fajn. Otázkou je, jak na to budu koukat, až pojedeme s těma ostatníma tankama, je možné, že ty budou opravdu o dost zábavnější, těžko říct. Tak máme tady tundru a je to... kolik hráčů? Vypadá to, že 11 na 11, jak krásné číslo, že ano? Tady trošku víc převládají ty tanky Thunderclap, protože oni mají 4, my máme 2, takže to je dohromady 6 v jedné bitvě.
A teď je jenom 22 hráčů, takže jakoby je docela dost. Flakmausu zase máme dost docela my, no tak uvidíme, jak bude tahle bitva vypadat. Přemýšlím, kam bych tady jel s Flakmausem. Já si myslím, že když pojedu tamhle doleva, tak se s ním vrátit, kdyby se něco dělo. Přijde mi, že Flakmaus má stejnou rychlost jako klasický maus, že ano? Že to tak je. Protože opravdu se tady změnila jenom ta věž, takže možná ta věž je trošku lehčí, nebo naopak možná trochu těžší. Spíš asi lehčí, když nemá takový pancíř. Možná malinka to, ta pohyblost bude lepší v tom, že jako bude mít lepší díky tomu zrychlení, ale rozdíl je zanedbatelný určitě. No, dobře, to jsem nestřílel moc dobře úplně. To jsem nestřílel vůbec dobře, jako aspoň nějakou ráno jsem mu mohl dát. Na druhou stranu jako nikdo mu nedal pořádně. Sakra, co to je? To je raketový útok, dostali jsme za 300 raketovým útokem. No tak. Ne, to je další raketový útok. Dobře, takže dělostředstva nám nandali. Docela pěkně. Ty opravdu nechci úplně použít na ten pás, i když... Já nevím, můžu tady vůbec poškodit jiný modul než pás? Možná ani ne. Tak jedem. Konečně. Jo, to, že nemáme tu posádku, je znát. Jasně, největší boje probíhají na tom kopci, protože ty, co jsou rychlejší, jak se tam dostali včas. A teď Thunder Club. Tím, že mají tu věž toho jochtanku, tak se úplně s nima nepůjdu střílet, takže oni nám uvidějí naši slabou věž a my uvidíme jejich, řekl bych, asi silnou věž. Tohle je Flakmaus dole. A my už je kepujeme, vážně. No jo no, jako my bychom klidně, kdyby fakt jako tady nějak extra šlo o výhru v těch bitvách těm hráčům jenom, tak bychom klidně mohli zůstat na tom kepu a kepnout to, i když samozřejmě ty dělostředstva, který střílejí ty rakety, by to mohli docela slušně taky dekepovat. Ale myslím si, že by to nestřili, protože tam bude nějaká jako doba nabití u těch raket, která přeci jenom chvilku potrvá. Zůstává aspoň ten prut v tom kepu, protože já bych klidně šel do kepu. Mně by to vůbec nevadilo, že máme nula poškození, já bych klidně šel kepovat. Dobře, to je jediná jejich Artina to má za sebou. Tam máme ten Thunder Club. A oni jedou, jo, oni jedou spodem. Jo, tak já budu stát v kepu a budu se s ním přestřelovat, to možná bude docela dobrý. No teďka by je mohlo lákat střet mi do té korby, že jo. Vzhledem tomu, jak stojíme. Tak, pěkně. Dobrý, toho máme. Fakt, že jo, docela to nastřelili do té korby, když otázku je, jakou mají přesnost, já vůbec nevím, jak jsou na tom oni. Ale chytáme ty rány, zatímco spojenec s tím prutem krásně kepuje, že jo. Chytáme těch ran hodně, ale tohle nám kep přeruší. Já neskoupím dělo na něj! Ten má takový štěstí. No, aspoň jednu ránu dostal. Už nás taky kepujou. Dobrý. Nestěl to znovu dekepnout, takže ho máme. Dělostředstva jsou vyřízený, takže teďka bychom to měli bez problémů kepnout. Aha, tak ne! On sem přijel ten Thunder Club ještě! Dělej, otoč tu věž, otoč tu věž! Jako dostal hodně pěkně, ale má ještě hromady HPček. Já bych teďka potřeboval toho spojence s tím prutem, aby nám pomohl. Ho zničit, toho Thunder Clubpa. On to stahuje. Já si jdu pro něj. Naše z boku ty rány. Dostal moc pěkně, ale myslím si, že je po nás, že jo? Nebo ne? No tak, proč ten prut nereaguje? Je po nás. Je totálně po nás. Škoda, kdyby ten spojenec trošku něco dělal a nekoukal na někoho, kdo je absolutně nedůležitý v tuhle chvíli. No, teď na něj vyjede. Doufám, že aspoň sejme. Prosím, ať ho aspoň sejme, teď by mohl, ne? No, dobrý, ale asi to bude možná... No, je otázkou, zda to bude výhra, je to tak jako na půl. Tuto Artina vypadá skvěle, už teď se těším na další díly této minisérie, doufám, že vy také. Tak, máme 4669 poškození, 629 asistence, jako výsledek máme docela pěkný. Jestli to bude výhra, je to v rukou spojenců, já si myslím, že by to mohla být výhra, já jim docela věřím. Tak uvidíme. Počkáme si tedy na výsledek. Přeci jenom občas se vyplatí věřit spojence, protože, jak vidíte, opravdu vyhráli, dokonce to byla dvojitá výhra, kep a ještě zničení všech nepřátel.
Na poškození jsme tentokrát byli třetí nejlepší z týmu, což je pořád opravdu krásný. Na to, že tohle to byly fakt moje první tři bitvy v tomto speciálním herním modu, tak si myslím, že s Flakmausem jsme si vedli docela dobře a rozhodně jsme se nestratili na bojišti. Takže Flakmaus, epické monstrum, podívejte se na to. Ale mně se dost líbí vzhledově. Každopádně dělo bylo šílený. Opravdu, a celá ta hra byla dost šílená, ale i tak jsem si to moc užil a doufám, že i vy. No, tři bitvy jsou za náma a tím i první díl této naší minisérie. No a otázkou je, jaký tank bude příště? Na jaký tank se společně podíváme příště? Určitě mě už velice dobře znáte, takže víte, jak to většinou bývá, takže to vezmeme nějak postupně nějakým způsobem. Otázkou je, bude to podle typů tanků, bude to prostě postupně, jak tady jsou seřazený. No, nechte se překvapit, co bude příště, já už na ten tank koukám, a to samozřejmě vy nevidíte. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, začátek této naší speciální minisérie, první díl naší minisérie za Flakmaus. Pokud se vám tohle video líbilo, rozhodně ho nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům, a tím mě mega moc podpořit. Opravdu velké díky všem členům, obzvláště našim sponzorům, děkuji za vaši pravidelnou podporu a velký like i pro vás. Děkuji. Napište mi nějaký super komentáře a já se na vás budu těšit u druhého dílu naší minisérie Spalebné převahy. Zatím se mějte a zatím čau.